Jsem Jessica, teda Tereza. A možná mě znáte jako cukrářku z jedné televizní soutěže. Přestože se to nezdá, je to jenom hra a není. Jak je tady horko, tak jich chcípne všichni. Jo, to bylo super. Nicméně, dneska to nebude o pečení, ale o mé nové knize Detektivce. A tak detektivku z kavárenského prostředí, kterou jsem napsal se svojí ségrou, právě držím v ruce a přemýšlím, co s ní. Bude to první česká gastrodetektivka. Tak co myslíte? Mám si ji nechat v šuplíku, nebo byste si ji chtěli už na podzim přečíst? Právě teď si ji můžete předobjednat na HitHitu, stejně jako několik dalších odměn, včetně speciálního cukrářského kurzu. A to bych nebyla já, abych do knížky nepropašovala pár tematických receptů. Budu ráda, když mi touhle cestou vyjádříte svoji podporu, protože věřte mi, je to k smrti dobrý.